to rozdat k té benzínce teď. Mhm. Ten košín je na mostě, co teď vybajbekoval. No, a Boris je tady dole, hlavně jeden. To už tady vedle mě je, Boris to je. I'm taking fire! Jde na to jinak. No, jsou tady zprava na drbě. Jo. No, tak říkám, vole, no. To je to, co jaká pičovina, furt je to rovnocenné fight. Já nevím, co je za problém. Uvrhe! Check fire! On tu není. On tu není. Já mám prostě sám potí, že vole. Nemáš nic, nemáš tam vůbec nic. Zadačka. I'm taking fire! Jde na to jinak. No, jsou tady zprava na drbě. Jo. No, tak říkám, vole, no. To je to, co jaká pičovina, furt je to rovnocenné fight. Já nevím, co je za problém. Uvrhe! Check fire! On tu není. Já mám prostě sám potí, že vole. Nemáš nic, nemáš tam vůbec nic. Zadačka.